Krásné jarní sobotní odpoledne. Vypravili jsme se na výlet do Přibic u Brna, kde se koná tradiční autokros. Ve jeho rámci je na konci i demolition derby, na které se už moc těšíme. A zatímco někteří obdivovali krásy jarní přírody, jiní se proháněli vesele po Facebooku, Instagramu a jiných mobilních nesmyslech, někteří sledovali dění na dráze. A opravdu bylo na co koukat, hlavně co poslouchat. Kauflandu je sleva, přidejte! Omlácený od čeho? Od závodu. To je mi jasný, ale jako proč jsou omlačkaný? Do sebe narážej. Pozor, další závodňák jde. To je nejlepší závodňák. Šestě kolka. Tady můžeš jít závodit. A i ženský tady jezdí. Jako solo, ne stop. Jezdí tak asi 5-6. Oni tam mají sítky místo. Tam mají turbo, vidíte? Zde i turbo. Jo, no. Kristýna šedá. Ta ženská. No tak vidíš tam tu lahvičku na to, co no, tak mečí. To je turbo. To je turbo, máš spolu strejde. Kraválu a prachu jsme si užili do sytosti, ale jak slyšíte, klukům to vůbec nevadilo, strašně se jim všechno líbilo. Všechno komentovalo. Naší oblíbenou zábavou bylo tipovat, kdo vyhraje a kdo bude poslední. Závody se střídali poměrně rychle za sebou a zatímco někteří závodníci ještě dojížděli poslední kolo, noví závodníci už se řadili na startovním roštu, aby se mohlo plynule navázat další soutěž. Zatímco všichni závodníci zběsile projíždí po okruhu, náš favorit, teda favorit pick-up, se vleče někde vzadu. Něco se mu asi stalo, tipovali jsme potom, že mu nějak přestali fungovat brzdy nebo co, protože všechny zatáčky projížděl naprosto pomalu, opatrně a bez brzd. Na pokraji smrti hladem, na pokraji smrti mrazem, na pokraji smrti vysílením, ale stálo to za to.
favorit pick-up závod přeci jenom dojel. Sice okolo méně než všichni ostatní, ale dojel. Když se někomu auto rozbilo úplně, bylo potřeba ho odtáhnout. Proč ne zrovna traktorem? Některým to z výfuku pěkně kouřilo, až jsme je podezřívali, jestli tam nemají nějaký doping, například tady ten koky. Podívejte se, jak mu to hůří. Nic nevidíš, myslíš? Ne, já jsem úplně malinká. Kolik to je jiný, ty pojďte, už si pojede. To je můj favorit. Auuu! On se může klidně do ty kafe. Jo, jo, to je blbá zatáčka. Je, odpoznám. A on je úplně na předpředu. Oh, takhle. Oh, ten to je na předpředu. Moc mě nenatáče, jak jsem radším, tak tebe. Mě nenatáče, já nejsem naličenej. Prášilo, bylo sucho a tak místní hasiči kropili. Přesunuli jsme se na další místo, v hospodě, a tady jsme si užívali krásnou zatáčku, aniž bychom tušili, jaké drama za chvíli uvidíme. Ne, to není ono. Sice to taky vypadá dramaticky, ale v podstatě se nic nestalo, jenom ztratil nějaký čas. Teprve teď to přijde. Tak to nebylo. Řidiči se naštěstí nic nestalo a v pohodě vylezl ven. No, v pohodě to úplně nebylo, bylo to docela dobrodružo, ale nakonec se z toho auta nějakým způsobem vyškrábal. Hej, rup! A je to. Ještě opravit trať a jede se dál. Pardon, já zapomněl na všudy přítomný traktor. Důležitá součást těchto závodů. Bez toho by se trať neuvolnil. Ale oni musí zastavit celý ten závod, že? Ten už je zastavený. Jendo, tu diváděl! Co udělali? Brzy, brzy, brzy. Tak to plavole! Ne, tady se... Protože oni to zastavili jenom v tom pořadí. Show must go on, jedeme dál! Posuneme se na lepší místo, odkud uvidíme zase jiný úhel. Amatérské závody. Kde chybí vybavení, nahradí to nadšení.
Ačkoliv se řidič Mikry celou dobu celý závod silně snažil, bohužel se mu to nepovedlo a tak mu nezbylo, než hrozit pěstičkama na svého soupeře, který nakonec vyhrál. A na samotný závěr, vrchol dnešního programu, to, na co jsme se celou dobu těšili a kvůli čemu jsme sem vlastně šli. A to je demolition derby. Zachraň se, kdo můžeš, je to závod o přežití. Vyhraje ten, jehož vůz je jako poslední ještě schopný jízdy a jakž takž mobilní. Nesmí se bouchat pouze do dveří u řidiče, všechna ostatní místa jsou povolena. Já si osobně typoval na modrého Fiatka, jelikož je nejmenší a nejagilnější a bude schopen nejlépe ujíbat. Bohužel, jak za chvíli uvidíte, vítězem se stal někdo jiný. A můj modrý favorit to má definitivně za sebou a končí závod. Zbývají pouze dva borci. Řekl bych, že vítěz derby je naprosto jasný. Ještě poslední rána z milosti a jde se ničit vlastní auto, protože takto doničené už je stejně k ničemu. Sákryš, ten motor se ne a ne nechat zadřít. Dobré auto. Vítěz si to plně zaslouží. A ten blinker, všechny airbagy, ty stěrače. Stěrače stílejí. Ostříkovač a stříkují. Dívej se, všichni mají kola zlikvidovat. Ale ten Peugeot je dobře zrychtovat. Smrtelný. Tohle bylo nesmrtelný. Nesmrtelný drápalí. Všechny airbagy vybuchlí. Dílo zkázy jsme si šli nakonec prohlídnout. Na jednu stranu velmi zajímavý, na druhou stranu velmi smutný zážitek. Ale auta už to mají za sebou a nějakou zábavu jsme si u toho aspoň užili. Tam se žilo nejlíp. Zlomil kola.
dostal nejvíc? Nejrozmlácenější auto dne. Podívej se na ten přízek. Ty spálený gumy a teče z chladič a všecko. Olej teče. Když dostal tolik ran, taky potečeš. No jasně. Ale bez těch kul to je bomba. Chudák malý. Ten dostal ráno z milosti. Teda. Oni nejčastěji berou přední kola, aby vyrazili kolo osu, víš? Převodu. Pak teď nepojím. A co ten malý Fiatek? To je teda chudák. Konec. Tyhle už nepojedou nikdy. Tak auto už to mají za sebou, závody skončily, my jsme si dali párek a limču, jsme trošku opálení, plní zážitků a taky plní prachu, tak si ještě užijte pár pohledů na ty vraky, co dneska jezdily závody, teda zvenčí vypadají jako vraky, ale vevnitř jsou to poměrně výkonná vozidla. A uvidíme se zase někdy příště u dalšího vlogu nebo jiného videa. Mějte se krásně, skládejte básně a čau!